Dnešní já vás vítám u sojky, což je věštba ze sojčích pírek. A pokud to někdo neví, možná, že jste noví odběratelé, tak tyhle ty sojčí pírka jsem se sbíral po své cestě na souš v Jizerských horách v lese, kde jedna sojka zanechala svůj život na lesní cestě. Pomohla jí k tomu nějaká liška, zbylo po ní právě tohle peří a mně okamžitě přišlo, že je použiju k věštění a že tím sojka splní nějaký svůj vyšší duchovní úkol. Takže mám tady připravené sojčí peří na věštbu. Tak uvidíme, které pírko dneska bude chtít vyjevit svoje poselství a chodí mi tohle. Tak já se na něj naladím. Jak když držím to sojčí pírko v ruce, tak vidím dopravní prostředek po ránu, když jedeme do práce, když vyrážíme do toho svého nového dne. A zejména se mi tam úplně teď zobrazuje tramvaj, takže je to pro všechny, kteří cestují tramvají, ale samozřejmě tohleto poselství je i pro ty, kteří jezdí autobusy a tak, ale ta tramvaj tady je hodně signifikantní. Je v tom cítit prostě městská hromadná doprava. Cítím tam ty, kteří si dávají po ránu sluchátka do uší a kteří poslouchají ne nutně hudbu, ale nějaký podcast. Takže pro ty zejména je tentokrát toto poselství určeno. No a ostatní buď si budou muset počkat na další pořad, anebo v tom najdou i něco pro sebe. Tak co tady máme za skryté poselství? Jsou tu čtyři poselství. První se týká rodiny, rodinných záležitostí. Já tam vnímám nějakou oslavu, nějaké setkání. Setkání rodiny. Není to doslova a do písmene takovéto setkání u narození nového dortu, to ne. Je to spíš taková návštěva. Návštěva, během které zdánlivě nepadne nic důležitého v rozhovoru. Necítím ani žádný důležitý dialog v rámci celé té návštěvy, ale ta samotná návštěva, to samotné setkání je nějakým způsobem důležité a je důležité pro vás všechny, pro všechny ty členy té rodiny. Důležitý je pocit, který si odvezete, nebo pocit, který budete mít. Ten pocit je důležité si uložit ve svém srdci, že jsme se setkali, že jsme se viděli. Bez ohledu na to, co bylo řečeno. Vnímám tam osobu, která stojí u okna, která se opírá o linku nebo o parapet. A vnímám tam druhou osobu, která k ní stojí zády. Cítím tam ticho. Ale ta přítomnost stačí, ta přítomnost něco dělá.
dává mi nějaké uvědomění. Nejsem sám. Jsem součástí. A vnímám tam, jak někdo zametá, nebo jak někdo něco uklízí. Něco, co se rozbilo. Vytváří to zvuk, když se to zametá. Nespadlo to náhodou. Něco se tím uvolnilo. Možná nějaký vztek. Něco, co bylo nevěřčeného. To se uvolnilo. Druhé poselství. Cítím tam někoho úplně bez energie, takovou staženou energii, takovou bez radosti. A přitom je tam snaha něčeho dosáhnout. Snažím se něčeho dosáhnout. Mám dojem, že to je hodně důležité. Že když toho dosáhnu, přinese mi to pocit nějakého uspokojení. Ale je potřeba vylepšit tu radost, aby se ta věc povedla. Je třeba se vrátit k nějaké fantazii kolem té záležitosti, nebýt tam tak ustrnulý v té věci. Třetí poselství. Vnímám tam někoho, kdo jde na zákrok. Je to nějaká banální chirurgická záležitost. A je tam obrovský strach z ní. Ten strach se tam kumuluje. Jako kdyby to mělo znamenat víc, než to ve skutečnosti je, ale je to iluze. Ten strach tam je karmický, nějaké prožité zkušenosti v minulých životech. A ten strach se očistí už tím, jenom, že tady o tom mluvíme. Čtvrtý hled. Někdo ve vztahu, kdo chce na chvíli svléknout prsten z ruky. Kdo chce zůstat v utajení. Ne proto, že by tím chtěl něco získat, ale proto, že mu to dá na chvíli klid. Vnímám tam hotelový pokoj a odložený prsten, ale cítím tam osamocení. Chci být chvíli sám, chci si na chvíli sundat tu tíhu z ruky, tíhu nějakého závazku. To mi pomůže vyjasnit si svůj vlastní směr, svoje vlastní směřování. Možná je to jeden den v ústraní od partnera. Je v tom klid. Můžu si to dovolit. Nemusím vysvětlovat, kde jsem byl, co jsem dělal. Ta příležitost se jenom vytvořila a já jsem za ní neskonale vděčný. Tak takové bylo poselství
Sbírka Sojky. A já se budu těšit příště. Pa, pa. Ahoj, tady je Račníš. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout, snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju.